Stále více Čechů tráví své dovolené v exotických oblastech. Mezi oblíbené destinace patří například Thajsko, Bali, Indie, Čína nebo Vietnam. Jak se ale chránit před případnými nemocemi, které nás v těchto oblastech mohou ohrozit? Ideálně samozřejmě vyhledat specialistů očkování nebo specialistů na cestovní medicínu, kteří tomu člověku poradí podle toho, kam přesně smeruje, jaký druh je pobytu, jaký druh plánuje, jestli bude ten zájezd pobytový nebo poznávací, jestli to bude all inclusive nebo bude neustále měnit místa, stravování se, taky podle jeho zdravotního stavu, podle toho, jestli zná nějaké kontakty, jestli je to první návštěva dané země nebo už tam byl opakovaně a tak dále a tak dále. Takže těch faktorů je velké množství a ideálně pro to osobní konzultace. Nicméně základem je očkování do všech zemí, je očkování proti virové hepatitidě, žloutence a příšnímu tyfu. A kde všude se můžeme nechat v České republice očkovat? Tak center očkování a cestovní medicíny existuje několik desítek. Faktem je, že v dnešní době už ty ordinace poskytují možnost bezplatného objednání na přesný termín, takže člověka to nezdržuje. Takže ty ambulance se snaží těm cestovatelům vycházet vstříc, aby ta neodjížděli na cesty, nejen neočkování, ale obecně neinformování, protože vlastně ten pobyt v zahraničí není jen o vakcinaci jako takové, ale proti velkému množství rizik nelze očkovat, a proto vlastně ta rada je mnohem komplexnější, mnohem širší a zahrnuje i ty nemoci, které skutečně proti kterým nelze očkovat a kterým je nutno předcházet jinými způsoby. A vy jste zmínil, že jsou nemoci, proti kterým nelze očkovat. Jak tedy předcházet tady těm nemocem, nebo co dělat v případě, že se proti ním nemůžeme nechat očkovat? Pokud prostě proti té nemoci neexistuje očkovací látka, tak ta prevence spočívá podle jednotlivých kategorií, podle způsobu, jak se přenáší ta daná nemoc. Pokud tu nemoc přenáší členovci hmyz, tak zase jedná se o to, která přesně oblast to je, jestli ta horečka se přenáší, jestli ten přenášeč je aktivní přes den nebo v noci. Doporučíme účinné repelenty pro exotické oblasti například. Doporučujeme vůbec způsob chování, způsob oblékání, způsob aplikace insekticidů, tak, aby ten člověk se vyhnul zbytečným zdravotním problémům na cestách. Takže my v podstatě upozorníme na věci, které si ten cestovatel nemusí uvědomit. Mnoho lidí si neuvědomuje, že v prevenci respiračních nákaz je klíčovým preventivním opatřením pravidelná a častá hygiena a dezinfekce rukou. Očkování má význam kdykoliv, má význam i těsně před odjezdem. Samozřejmě my jsme rádi, když máme alespoň 2 týdny do odjezdu, za ideálních okolností 6 týdnů do odjezdu, avšak když ten člověk odjíždí do vysoce rizikové oblasti na dlouhou dobu a nemá žádné očkování, tak někdy je potřeba i víc než 6 týdnů. Neberme očkování jako nějaký nadstandard, je to bazál, je to základní ochrana pro toho člověka. A navíc tím, že se ten člověk nechá očkovat, je to projev jisté odpovědnosti nejenom vůči sobě, vůči svému zdraví a životu, ale je to odpovědnosti vůči svému okolí.